Heal jsem chtěl říct, protože už mi tam málem chcípli, ale... Co? Ne! Ne, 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 ne. Čau, vítám tě u dalšího videa z Clash of Clans. Dneska máme na plánu útok Clan War Full El Primo Attack, který ho před pár dnama přidali do Clash of Clans jako limitovanou kartu, jako limitovanou trupu. Ještě bych chtěl v rychlosti poděkovat za ohlasy pod minulým Clashkem. Čekal jsem, jak to strašně zejtíte, že tu hru už nikdo nehraje, ale bylo to dost v pohodě, jak komentáře, tak i poměr mezi lajkem a dislajkem. Takže pokud se vám bude líbit tohle dnešní video, tak by byl rád, kdybyste ho pozitivně ohodnotili, kdybyste přihlásili odběr, zakoupili merch a koukali až do konce, to by bylo třeba nejvíc super. Jdeme se teda vrhnout konečně na dnešní video. První věc, který si u mě asi všimnete, tak jako na první pohled, když si vybavíte poslední video, jsou asi ty zdi. Nevím, jak dlouho to je, co vyšlo poslední Clashko, ale odhadem to můžou být tak 3 týdny maximálně. Já jsem se trošku posunul s těma zdma, no. Protože když vám sem zase hodím screenshot z minulého videa, tak těch desítkových zdí tam pár bylo, ale nebylo jich moc. No a teďka o pár dní dopředu jsou ty zdi všechny plný a já už jenom maxuju hrdiny a jinak se dá říct, že už jsem max Town Hall 9. Přesněji maxuju hrdiny a v laborce ještě teďka dělám peku na 5, prdlajs, peku na 4, pak ještě dám baby draka za 5 mega upgradeovat, nějaký věci za dark elíky a budu fakt na maxu. Jakože jediný, co mě teďka ještě dost štve, jsou ty hrdinové, kteří se taky pohnuli od minulého videa, protože King byl na 12, teď je na 15, což jsou 3 levely a na to, že ještě ten upgrade tam trvá nějakou dobu, plus musíte pozbírat těch několik desítek tisíc dark elíků, tak si myslím, že to je docela v pohodě posunout to o 3 levely za těch pár týdnů, protože ještě o 2 levely jsem posunul Queenu a tato má taky na dlouho holka, hlavně se sbíráním těch dark elíků. Takže i tohle to jsem trošku posunul. Mým cílem by samozřejmě bylo dát všechno na max. Všimž myslím i hrdiny na 30, pokud se bavíme o tomhle 9. Ale jako ještě dát 18 levelů na Queenu a 15 levelů na Kinga, nevím, bude to docela brutální. Každopádně, jak můžete vidět, přetýkají mi storage a přetýkají mi úplně brutálním způsobem, hlavně ty goldový, protože gold storage jsou plný, úplně že přetýkají, 8 milionů goldů z 8 milionů. A ještě tady mám gold miny, který každá v sobě má ještě nějakých, řekněme, těch 130 tisíc goldů. Což znamená, že jenom 750 000 mám ještě v gold minech a nevím, co s tím. Snažil jsem se utrácet ty goldy, jak jenom jsem mohl. Utratil jsem to třeba tady za dekorace, tak jak můžete vidět, tak skoupil jsem i ty debilní vlajky, kdy jedna stojí snad 100 tisíc, jestli se nemýlím, a jejich snad 30, tak ty jsem skoupil všechny. A prostě pořád tady toho mám hrozně moc a přetejká mi to a já už opravdu nemám do čeho ty goldy vkládat, což je škoda, ale zase aspoň se na mě někdo může zalutit, někomu tím udělám radost. Já momentálně ty goldy vůbec nepotřebuju. S elíkama je to trošku jiný, tam mám taky dost elíku, mám něco málo přes 6 milionů, ale za necelý 2 hodiny se mi dodělá peka na 5 a... Ale za necelý 2 hodiny se mi dodělá peka na 4 a v ten moment házím baby draka na 2. Což už je 5 milionů taky v prdeli, díky tomu. Tohle to by byl ještě elixír a bejska jako taková. No a dneska, jak jsem zmínil na začátku, se tady dáme Clan of Oretek. Jak můžete vidět, mám tady teďka v Clancastu 7 jo golema, jinak mám natrénovaný Gohovy. Což je strategie, která se chodila ještě dřív, za času, co jsem já aktivně hrával Clashko. Teď myslím ty časy třeba rok zpátky. Když jsem to teďka šel ve War, tak někdy jsem dal freestar, někdy jsem nedal vůbec nic. Většinou jsem se v chatu dočetl něco jako, co, ty ještě chodíš jako Gohovi, to je třeba strategie, která už se nechodí jak dlouho. A já říkám, hej, mě to vyhovuje, já to prostě chci zkusit a pokud se mi s tím bude dařit, tak to prostě hrát budu. Ano, jsou tady chvíle, kdy se to nepovede, ale většinou se mi to povede, takže z Gohovy strategii útočím i nadále a zkusíme si to i dneska. Máme tady zrovna War League, jsme teďka u 3. War, která končí se 5,5 hodiny, ty první 2 jsme vyhráli. První skončila 18-14, druhá skončila 26-14. V té první jsem nedal útok, protože jsem zapomněl, strašně se omlouvám svým klanu a všem čestným hráčům, co na tohle koukají, ale v 2. War jsem se snažil, tam jsem dal útok na nějakou basic Town Hall 9, takovou slabší rašlou Town Hall 9, nebo čerstvou, spíš čerstvou Town Hall 9, tak tu jsem sundal na 3. Gohovy strategii. No a teďka tady máme War 3, je teda Battle Day, jak jsem říkal, a přemýšlím, co bych tady mohl asi tak udělat.
Buď se kouknu na tyhle Town Hall 10, jestli jsou nějaký slabší. Ty zdi jako, já fakt nemám rád, když nějaký base svítí takovýhle zdi, protože už jenom to je dost jako děsivý. Protože člověk, který má na maxu zdi, má na maxu pravděpodobně i všechno ostatní, minimálně z předchozího levelu Town Hallu, jo. A to není nic příjemného. Koukneme dál, jestli tady je třeba ta Town Hall 10. A pak je tady Town Hall 9. Poslední Town Hall 9, to bude nejspíš Town Hall 9 na maxu. A je to taková ta pěkně hnusná base, kde můžou být i double giant bomby. Každopádně já ji asi zkusím. Největším problémem téhle basky bude to, že má neodlákatelný clan castle, což znamená, že budu muset použít víc hogů, abych se postaral o tenhle ten kanon a pak, aby přeskočili ty hogové sem k mortaru, kde by odlákají clan castle, což bude dost potřebný. Kouknu se, co mám. Já mám freeze spell v clan castle. Já si ho tam nechám. Zkusíme to s ním. Běžně bych si asi vzal poison, ale zkusíme to s tím freeze spellem. Jestli ještě stále sledujete nějaký clash youtubery a máte je rádi, ať už český, slovenský nebo prostě úplně odkoliv jinut, tak jste nejspíš zvyklí na nějaký kvalitní útoky. To na mém kanále rozhodně nečekejte. Už jsem zapl bitvu a pravděpodobně ji neskutečně, ale neskutečně zkazím, takže můžete u toho být se mnou. Doufám, že tady ještě nevyjede někde Tesla, to by bylo nemilý překvapení. Tři hogové by mohly stačit na zničení kanonu. Jo, stačí parádně. A teďka ještě vylákají ten castle, odkud vyletěl drak, nevím na kolikátém levelu, protože nemám přehled, ale nejspíš to bude dost vysoký level. A baby drak. Takže vezmeme si tadyhle z archerku. Odlákáme je oba dozadu. Hodíme už teďka poison, protože ten už teďka chytne toho baby draka a draka s ním. V castlu máme sedmičkovýho golema, což je takováhle obrovská zrůda. Krásně vypadající. A teďka to tady obklíčíme nějak tak vizardama a budem doufat, že to bude stačit na zničení všeho potřebného. Nemám wallbreakery, jsem zjistil. Super. Nevím, proč je tam nemám, ale nemám je tam, měli by tam být. Tady už to teda nějak tak jako běží, no. Ta bejska je strašně zvláštní. A vůbec nevím, odkud mám mít ty hogy, ale zkusíme to třeba odsaď, jo, touhle s tou stranou, to zkusíme. Mám 3 healy, takže na nějaký giant bomby si myslím, že jsem připravený, pokud jich nebude nějak víc. Tady hodíme jump, protože trvá dlouho. Ty hogové tady už mají nějak tak jako půlku života, takže tady už klidně můžu hodit heal. Úplně jsem zapomněl vysadit heroy, tak je vysadíme takhle ze strany třeba. Přemýšlím, jestli můžu hodit nějaký. To je přesně ta double giant bomba, přežili. Skoro všichni přežili double giant bombu. Nevím, jestli to nějak Supercell za tu dobu, co jsem nehrál, upravil, anebo prostě jenom jsem měl štěstí, ale přežili. Z čehož mám obrovskou radost, jo. Mám ještě jeden heal spell, který nevím, v jaký situaci využiju, jestli vůbec to bude na tyhle hogy, ale nejspíš jo, protože tady healnu i Kinga, nehealnu, nebude to stačit, vleze tam do healu, healuju i Kinga v tenhle ten moment, což je úplně nejlepší. A tady použiju archerku, další archerku a ještě Barbara, musím teďka zničit i okolní budovy, útok zatím vypadá docela v pohodě. Mám tady ještě oba dva golemy, kteří ještě oba žijou, ale šije do nich Queena a z toho úplně radost nemám. X-Bow tady ještě šije do mýho Kinga, Queena tady obíhá v klidu celou bejsku. Vůbec neřeší to, že jí tam parťák umírá. Tyhle ty všechny trupy se tady teďka oběhnou úplně celý do kolečka a vidím to tak na 90% tenhle ten etek jako upřímně. Ale jsou tu barbaři a ty by mohli tu Queenu zabít. Protože Queena je jenom čtyřková a barbaři od Barbar Kinga opravdu zabijou tu Queenu, což je třeba věc, kterou jsem totálně nečekal. Ale nevím, jestli to bude stačit, protože jo, tady je to zničený, všechny budovy kolem. Takže nebudu nahánět nějaký baráky, nějaký tyhle ty buildrhaty po stranách, což je dobrý. Ale všechno ostatní je v hajzlu. 95% golem tady ničí Air Sweeper. Nějak tak jsem to vlastně tušil, říkal jsem, že to bude kolem 90%, ale že to bude až tak těsný, to jsem nečekal, jo? 98%. Kdyby ty golemové, tam nebyl ten air sweeper, a ty golemové se vlastně otočili od začátku s těma barbarama na ten, na tu storage a Queena by o sekundu nebo o dvě sekundy dřív přišla, tak by to bylo 100%. Nebudu obviňovat Queenu, budu obviňovat sebe, třeba jsem tam něco špatně vysadil nebo udělal. Tak jako tak jsem to opravil, myslím si, že tam byla jedna hvězda, jestli se nemýlím, teď tam jsou dvě a procenta jsem taky zvýšil, což je v pohodě. A teďka se jdeme vrhnout na druhou část videa, což je teda ten full El Primo attack, měl bych to tady mít připravený. Nevím, jestli jsou už natrénovaný, ještě Wizard se dotrénoval, ještě se dotrénoval Wizard, vyšlo to úplně akorát. Jednogemový boosty už bohužel nejsou. Nejdřív nějak tak řeknu, kdo nebo co vlastně ten El Primo je. El Primo by měla být vlastně trupa, karta, nevím jak se tomu říká, z Brawl Stars. Měla by to být vlastně taková ta limitka, protože Supercell se momentálně snaží nahánat všechny hráče ze všech svých her. Nevím teda, jak u Bumbič a Hojde, ty hry momentálně nehrajou, ale minimálně na Clash of Clans a na Clash Royale dal nějaký speciální limitovaný věci, které prostě se týkají Brawl Stars a nahánějí ty hráče, aby šli hrát jejich novou hru.
Brawl Stars, to říkám po třetí. Prostě Brawl Stars je nová hra. Supercell, pokud si neviděl video, koukni se semka nebo semka, tam je vysvětlený úplně všechno, co potřebuješ vědět, jo? Nevím, jak bych to popsal, je to věc, která neskutečně úžasně ničí zdi. Fakt jako jeden tenhle ten El Primo dá pár hitů do jakýkoliv zdi a ta zeď padne, jo? Prostě to, zdi jsou pro ně úplná hračka. Nejsou ani tolik drahý, jsou ve slevě díky nějakým těm eventům nebo co se momentálně ve hře prostě děje. Možná už jenom tím, že to je limitka, tak je to nějaký zlevněný. A training time je 1 minuta. Takže jako dá se to v pohodě natrénovat. Nevím, jestli je úplně chytrý jít full El Primo attack, nebo jestli jsem k tomu měl dát nějaký support, nějaký wizard nebo něco takového, ale nebudu vás samozřejmě klamat, to, co jste našli na miniatuře a na názvu videa, to se půjde, to se zaútočí. Ještě jsem se zkusil requestnout El Primo do Clancastlu, možná se někdo najde, možná mě někdo donatne. Ještě se mi tady dělá Rage Spell, který potřebuje ještě 4 minuty. Potřebuju 3 gemy, já jsem momentálně úplně zničený s těma gemama, takže já tady zničím nějaký obstekly, seženu si 3 gemy a speednu to, jo? Takhle to uděláme. 4 gemy, tady jsou ty potřebný, tady je přesně to, co jsem potřeboval. Speednu si to a naše arma je plná. Samozřejmě chybí mi tady ještě jeden malý spell. Třeba haste spell dáme. Na to oni jsou docela dobrý a ten můžeme taky gemnout. Takže momentálně jsme nějak tak připravený. Hej, ten King, jako nevím, co se tady fláká. Úplně nedělá mi to radost, ale asi ho necháme ležet, protože s tím momentálně už nic neudělám. Nevadí. Ukážeme si toho El Prima. Nebudu vůbec útočit na nějaký silný hráče, který bych běžně neporazil. Najdeme nějakou normální Town Hall 9. Do Town Hall 8 snad nebudu útočit. A vyzkoušíme si, jak El Primo funguje. Vezmeme třeba tuhle tu bejsku, je o něco slabší, má tady dokonce i díry, když se takhle tady zoomnu. A 400 000 goldů, já se goldy nepotřebuju, ale jsou tam i nějaký elíky, liter dark elíku může být, vezmem to taky. Nehledal jsem to dlouho, nechtěl jsem to nějak zdržovat, tam jsem si párkrát kliknul. A ještě jsem si vzpomněl na jednu věc, kterou jsem nezmínil. Je to docela důležitá věc a to ta, že El Primo targetuje defenzivní budovy. Takže když ho teďka tady položím, tak půjde prostě po té Tesle, která tady teďka vyjela, pak půjde nejspíš po Mortaru. Nevím, jestli je nejchytřejší je vysadit zrovna tady, ale já to prostě rašnu a budu doufat, že to vyjde. Hodím na ně Rage Spell, hodím na ně Haste Spell, třeba tady. Možná se mohli trošku líp splitnout, to je pravda. Ještě ty skeletoni mě tam docela obtěžovali. Umírá mi tady princeska, hodím na ně Heal, jsem chtěl říct, protože už mi tam málem chcípli, ale... Co? Ne. Kde, proč? Proč to vylezlo z toho Clancastlu prostě? Fajn, koupíme si gemy, proč ne, mě už prostě tohle to nebaví, 25 korun, co ještě můžu obětovat za 80 gemů. To už jsem si zařekl, že si gemy kupovat nebudu, mýlil jsem se, protože Supercell mě opět překvapil. Přesně ty trupy v Clancastlu, to byla totiž neskutečná sviňárna. Je to zase všechno pryč, máme natrénovanou armu a jdeme rychle, ať to nikdo nevidí, protože to, co jsem právě provedl, na to nejsem vůbec pyšnej. A tentokrát vám slibuju, že ten castle vylákám, jo? Našel jsem docela slušnou bejsku, na který si to chci vyzkoušet, protože má dost v pohodě loot, mnohem lepší než ta předchozí. Je taky o něco líp vybavená, ale doufám, že to nebude nějaký extra problém a vysadíme je třeba takhle odsud ze spoda, protože je tady dost defenzivních budov naskládaných na sobě a nemyslím teďka tadyhle z toho jedno, ale podívejte se tady mi, čo? Mám tady teďka 2 El Primy. A jako docela to jde, jasně mám vybito, super. Tak jo, naházíme sem všechny. A jak vidíte, tak těma zdma prošly, jako kdyby tam nebyly, prostě úplně... Neřešej vůbec, je jim to úplně jedno, že tam nějaký zdi jsou. Healneme je, hodíme za to hrdiny, ať to tady pročistěj. Teďka už budeme jenom hlídat jejich zdraví, jejich všechno, budeme je prostě boostit pořádně těma spalama. Jak vidíte, tam zase byly tam zdi, vůbec je nevnímali, prostě co? Jako by tam žádný nebyly, úplně pohodka prostě. Hodíme tam ještě Rage. Kam oni půjdou? Oni půjdou semka. To jsem ragenul blbě, protože oni teďka už tady nemají žádnou defenzivní budovu, takže z toho rychle utečou, ale jo, ještě fungujou. A teď už jenom dobře vychytat ten heal. Já si nejsem jistý, jestli jsou schopný sundat celou tu bejsku na 3, ale s tím healem teďka budu opravdu šetřit, aby toho sundali ještě co nejvíc, moji El Primánci. Myslím si, že teď je vhodný čas, protože už jich tam umíralo dost. Tak vína jen docela dává zabrat z těch zad, musím říct. A máme tady ten wizard, ten už je taky mrtvý, jo? Super, takže tady máme jenom Queenu, která žije. Queena to tady bude nějak čistit, ale jo, jak můžete vidět, můžete si prostě prohlídnout, jak El Primové útočí. Je jich ještě dost, mají plný hápka a myslím si, že tady toho ještě dost zničí v té bejsce, protože jako jim ty zdi vůbec nevadí. Jestli tady ještě nějakou zničí, chtěl bych to ještě názorně ukázat jednou. Budou nejspíš tady,
Jo, oni se to obešli. Oni jsou, jsem zjistil, že El Primové jsou docela i chytří, jako. A škoda, že to není poslední defenzivní budova ta Tesla, protože oni se teďka budou ještě vracet tady dozadu, k posledním dvou. Doufám ale, že to nějak jako stihnou. Zase, vidíte, ta zeď prostě, tam ani nebyl, tam vůbec nebyl život v jízdě, to je jako kdyby tam ta zeď nebyla, prošli tím úplně bez problému. Já jsem myslel abilitku, já jsem se koukal, ne, já jsem se koukal na Queenu, nekoukal jsem se na Queenu, já jsem se koukal na El Primy a vůbec jsem nevnímal, že Queena mi tam umírá. Já vám sem teďka pustím příjemnou muzičku a podíváme se, jak ještě El Primové doničejí zbytek týhle bejsky. Samozřejmě 100% nestihnou, protože už má jenom 38 vteřin, ale užijeme si to. Mohlo to být lepší, mohli zničit tu Town Hall, mohly to být dvě hvězdy, ale loot 600 000 od Goldu a od Elixíru a 2000 Dark Eliku k tomu, to není vůbec špatný výsledek, já jsem náhodou s tímhle etakem dost spokojený, i přesto, že mě stál 25 korun, tak jsem si ho užil. Doufám, že jste si užili i vy stejně tak jako dnešní video, já bych vám chtěl poděkovat, že jste se koukali. Pokud se vám líbilo, tak jak jsem říkal na začátku, můžete samozřejmě hodit like, pokud by tady byla aspoň ta tisícovka, tak by to bylo super a rozhodně byste se dočkali dalšího videa z Kleška. Můžete taky přihlásit odběr nebo zakoupit můj úžasný merch. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a nazdar. A